Vítám všechny na dalším videu a tentokrát v tomto videu vám chci ukázat jeden trik, který vás, dalo by se říct trik nebo funkce. Ta funkce probíhala a fungovala ve Windows 7 spolehlivě, jmenoval se takzvaný XP mod, jo, teď tady nainstalovaný nemám. Jo, určitě to znáte, že jste chtěli spustit ve Windows 7 nějaký starý program, jak ty 7 začínaly a něco ještě bylo pro XPčko, třeba účetní programy, nějaké třeba Melzery, jo, starší a tak, ono to běželo jenom v XPčkách, tak bylo zapotřebí samozřejmě to spouštět v tom XP modu. Ten XP mod, jo, ten samozřejmě si stáhnem a my ho zkusíme zprovoznit tady na virtuálním počítači, kde běží Windows 10, kde aktuálně to nejde normálně nainstalovat. Jo, to tady samozřejmě můžu zkusit pro ukázku. Tady půjdu do Windows 7. Tady mám XP mod, který už mám stáhli a zkusím ho spustit. Nevím, proč mi tak problíkala ta myš. Jo, tam načítají všechny harddisky. Tam jich je hodně. Připravuje se instalace, vypadá to slibně a hodilo nám to chybu. Aha, OK. Tak půjdeme tady, půjdeme prostě na Microsoftský web. Prostě Microsoft, jo. Co s tím mám teď? Microsoft. Dáme hledat. XP mode. Ano, pro Windows 7 tu je. Tady XP mod si můžeme stáhnout. Dáme a prostě stáhneme si ten XP mod. Jo, já už ho mám stáhli. Tady nějaké požadavky na systém, jo. Musí to být profesionál, jo, bla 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 bla. Jo, to tady píše, že to nejde na Home Premium zprovoznit. Tak si to zavřu a půjdu tady. Tady by to mohlo jít teoreticky i na Home Premium, jo, desítkách i na Windows 7, s to každém, akorát budeme potřebovat program třetí strany a ten VirtualBox. Ale ten Windows XP mod právě půjde spustit tom VirtualBoxu, který je zdarma. Jo, tady nemusíme nikde schánět nějakou instalačku, tady máme 425 MB, jo, exač, takže jsme případně šli a prostě zadáme a tady si stáhneme VirtualBox, ve kterém to prostě rozběhneme, jo, tady Arayco VirtualBox. Tak, to si samozřejmě zavřem, pak budeme potřebovat ještě 7 zip program, tady je taky zdarma, jo, takže ten si stáhneme, tady 7 zip a půjdeme na to. Já tady ten XP mod tady mám, tak kliknu na něj pravým, použiju právě ten program 7 zip, dám otevřít, tady to druhé, a dám třeba tady dám cap. Půjdu do složky source, půjdu do složky tady XM, ono se tady něco nakopíruje asi do tempu, potřebné složky, a tady mám XP virtual VHD, to znamená, že to s koncovkou toho VirtualBoxu. Tento soubor si skopírujem, dáme skopírovat do VirtualBox, půjdeme do složky, tady si uděláme ale už vytvoříme si tady prostě novou složku XP třeba i O2B a uložíme to tam, nakopírujeme to tam. Prostě XP YouTube. Jo, a kopírování probíhá. Super, je to tam, to zavřem. Půjdeme tady do úroveň víc, půjdeme do VirtualBoxu, půjdeme do té svojí složky XP YouTube. Tady máme ten soubor. OK,
klikneme na ně pravým, dáme přejmenovat, tady přidáme prostě tečku s koncovkou VHD a vidíme XP, ten virtual. Budeme, otevřeme si VirtualBox. Dáme na nový, který už jsem nedělal. Dáme pouze takto. Vybereme tu svoji mašinu. Virtuální. Je tu tady VirtualBox. XP, YouTube, XP. Tady píše, že se něco nezdařilo. Prostě musíme dát XP. XP YouTube. No, protože už jeden takový možná existuje. Proto nám to asi nepustí. Aha. Tak. No, ty nové složky přejmenovat. YouTube XP. YouTube XP. Poradí se to nezdařilo, jo? Tak to uděláme jinak. XP vypnuto, to je to, co nám fungovalo v tom VirtualBoxu. To je na té ploše, ho úplně zkusíme ho odstranit. Máme všechny soubory. Kdyby nám to mělo zmiznout i z plochy, tak už já úplně prostě zavřít okno. Je, o toho XP nám zmizlo, super, otevřeme nový VirtualBox. Nový. Použít existující. XP YouTube a prostě to musí fungovat, jo? Už, konečně. Jsem 86 MB a to jde dobře. XP YouTube. Tak. Vytvořit. Dáme spustit. Nechali jsme si tady toto. A obrazovku mohli ještě přednastavit. Tak. Tak už nám startuje Windows XP. Já dokonce nám to bude fungovat normálně myš, že by. Myš to nefunguje, tím right control již mačknu, tak jo, ale tu myš nevidím, stejně jak nemůžu hýbat, nevím teda ještě proč, jsem to stalo i předtím, já nevím, snad vám to teda zlobí nebude. Třeba je to tím, že to ještě přes tu virtuální, přes vzdálenou plochu a virtualizaci, tak to možná trošku asi bude zlobit, uvidíme, ale prostě pro ty naše účely, zatím to bude asi stačit. Ještě dělá další věci. To je tak to jo, a už tam již měla tam v rohu, jak jsem z toho předtím. Vidím, takže... Jo, tady to bude trošku problém, dáme tabulátor.
Jo, no se tady možná na tom sekne trošku. Tady to prostě jsem to vyřešil tak, že to zlobilo úplně snotvro. No, spustil jsem ten XPS mod znovu. Že by ta myš, no a zase ta zmizla do rohu, koukám. Že prostě tady asi s tou myší je tady trošku problém. Jo, bla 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 bla. No, ta myš tam akorát prostě blbne. Jo, jinak mě ten počítač prostě funguje. Jo, jako. Takže normálně XP mod jsme tady prostě klasicky rozjeli. Jo, bez nějaké aktivace, všechno, takže to vidím, co tady normálně v poli funguje a mohlo by to fungovat i na Home Premium. Jo, ten XP mod. Věřím, že ten, přes ten VirtualBox by to tak fungovalo. Takže tady teďkom zavřu, nebudu teďkom nějaké zobrazení, jestli prvky pro hosta to možná bude chtít, prostě natvrdo vypnu. No a na ukazku si myslím, že to stačilo. Takže pokud se vám video líbilo, určitě ho sdílejte dál se svými přáteli na Facebooku, zanechte like, koment a případně se přihlaste k odběru mého kanálu.